Pochopitelně, že i to i v současné době svým způsobem limituje. Zatím ovšem statečně odolává snahám Baníku Ostrava o překonání její obrany. Tohle byla ovšem dokonalá spolupráce, která končí gólem ve spartanské síti. Dává ho David Střihavka. Začala zde a pokračovala vynikajícím náběhem Radima Řezníka před branku, tedy před pokutové území z pravé strany. A tahle kombinace po oset Kuř, Řezník, Střihavka si gól jednoznačně zasloužila. Tak Baník to už po několikáté zkoušel po své vlastní pravé straně a já mám tušení, že na potřetí to vyšlo. Sparta nechala na své levé straně opravdu okýnko a krásná přihrávka před branku a Střihavka pohotově a velmi s jistotou proměnil v branku tuhle celou akci. Tak jestli Radim Řezník měl možnost ukázat se zástupcům West Hamu United, kteří se na něj přijeli podívat, tak teď to tedy udělal náramně. Budeme sledovat velmi pozorně, jakou hru teď bude předvádět Sparta, jestli posune svůj obranný blok trochu výš a jestli bude chtít být aktivnější, nebo zdali svou aktivitu vystupňuje až ve druhém poločase. Kalásek, hodně těsně u něj Berger a teď u tchůře Kysel. Mičola se dlouho nepotkal s míčem a celou situaci vyřešil možná nejlépe, jak mohl teď. Přihrávkou k Petru Vaškovi. Dovolený zákrok Martina Zemana a Radima Řezníka. Omluva spartanského záložníka, rozhodčí Libor Kovařík zatím nemá větší problém v utkání a nechtějme to zakřiknout, jeho rozhodování je zatím velice přesné. Střihavka, Lička, znovu rozběhnutý Řezník, ale Sparta tuhle situaci zvládla. Miroslav Slepička v obležení 2 až 3 protihráčů neměl větší šanci. Teď ovšem Sparta může zaútočit po pravé straně, kam se řítil Marek Kulič. K nám doletěla i informace, že na Bazalech je vyprodáno 16 600 a 2 diváci. Nebýt toho sektoru, který odděluje domácí a hostující příznivce, tak by to bylo ještě o několik desítek, možná 1-2 stovky víc, ale to je největší podsta pro tenhle zápas. Kysel. Stále Karol Kysel, teď už má prostor pro střelu. Zásadním způsobem z pohledu Baníku se mu do rány vrhnul Daniel Tchus a teď může protiútok zahájit Tomáš Mičola. Pětice hráčů Baníku Ostrava spěchá do pokutového území, stejně tak se obránci Sparty. Střihavka a ještě Svěrkoš. 2-0 pro Baník Ostrava. Ale ne, gól neplatí. Rozhodčí Libor Kovařík viděl faul. Já jsem pozorně mezi tím sledoval pomezního rozhodčího, zda tam nebyl nějaký offsideový moment. Zřejmě půjde o tenhle souboj, ve kterém Rudolf Otevke, řekl bych, naznačil pokus o volej. Ještě jednou se na to podíváme. Tady je zpětná hlavička Davida Střihavky. A
Rudolfa Otepky sice nezasáhla vůbec Jiřího Kladrubského, ale byla určitě nad hranicí pasu spartanského obránce, tudíž prohřešek proti pravidlům. Naprosto správně posouzeno od hlavního sudího a gól tedy správně nebyl uznaný. Ale každopádně teď byla možnost vidět ofenzivní sílu v plné parádě. Baník se vrhnul, zakousnul se v 5 lidech do tohoto breaku a jednak centr, zakončení a následný odražený míč. Všechny 3 situace řešil Baník. Ke Spartě se ten balón ani nedostal. Otepka. Kalásek. Vajvertovi Tomáš Marek. Svěrkoš. Tomáš Mičola zvyšuje na 2-0. Tentokrát situace byla naprosto v pořádku a tohle je pro Spartu hodně krutý trest za prostor, který dává fotbalistům Baníku Ostrava. Ale řekl bych, že až příliš krutý na to, jak se Sparta zatím snažila zodpovědně bránit útoky soupeře. Ještě jednou po stopách celé akce vyhraný souboj Davida Střihavky. Václav Svěrkoš skvělým způsobem věděl o Mičelově pohybu. Tohle je vlastnost, která dělá Václava Svěrkoše tak vynikajícím útočníkem. Už jsem hovořil o tom, že je nejlepším střelcem Baníku Ostrava v probíhající sezóně. Společně momentálně už s Davidem Střihavkou, který se dostal na jeho úroveň s 5 góly, ale tohle, to je další nesmírně podstatná vlastnost Václava Svěrkoše. Fotbalové myšlení a orientace. Báječná akce a Svěrkoš dokázal, že je to střelec, ale není to chrt, takže i to jeho vidění, ta vlastnost podělit se o tu přihrávku a vybídnout spoluhráče, který je líp postavený k zakončení. Velice pěkné. Tomáš Mičola pochopitelně byl potrestán žlutou kartou za svlečení dresu po střelení gólu. Teď už Sparta nebude moci čekat na to, co udělá soupeř. Teď musí hrát pražský tým. Zajímavé je také to, že Spartě se paradoxně v probíhající sezóně daří více venku než na domácí půdě. Marek Kulič, teď možnost pro jeho střelu. Hodně nebezpečně vypálil, míč mu trochu poskakoval před tím zakončením. Musel si proto dát velký pozor, aby balon trefil ideálně. To se mu nakonec nepodařilo. Teď se na to budeme moci ještě jednou podívat. Podívejte se, jak si míč rozeskákal před tím, než spartanský útočník zakončil. Petr Vašek šel za míčem, ovšem nakonec zasahovat nemusel. Ale tohle je zajímavá myšlenka, oba týmy mají s tímhle opravdu problém. Venkovní hřišť mají bilanci takovou standardně dobrou, což znamená 3. a 4. během 11 úkolných kol, ale na domácím hřišti bojují a Sparta dokonce prohrála, 2krát remizovala z 6 utkání, což u týmu, který chce aspirovat na titul. Slavia například má 5 zápasů, 5 vítězství, Slovan Liberec hru nebo své výsledky založené na domácím hřišti, 5 vítězství, 1 remízu. Takže opravdu, kdo chce pomýšlet na nejvyšší mety, musí hlavně z domácího hřiště si udělat takovou nedobytnou tvrz.